Jaké to je, když mladí lidé bojují o záchranu přátelství svých rodičů? To nastalo ve chvíli, kdy jste je obě dvě pozvali na svatbu a jak jedna, tak druhá odmítli ano. Vlastně to začala jeho máma tohle všechno, protože ona říká o mojí dceři, že je do větru. Protože ji znám. A jak ji znáš? Teď už jako malá se předváděla. Myslíš, že to je nějaký terno toho tvýho kluka, když dostane moje holka, jo? Moc toho neumí, má akorát střední školu, moje dcera má navíc. Sledujte nebezpečné vztahy. Já s tebou prostě jsem skončila. Tekla, jak se chováš? Můžu chvilku jak já? Můžu chvilku já? V tom mluvím. Bez vás. Přátelé, hezký večer. Hezký večer i vám. Za normálních okolností už by tu první host seděl. Dnes se bohužel dějí věci trošičku jinak, než by mělo být. Nicméně přichází hned ten druhý host, který má s příběhem hodně společného. Přichází Jakub. Dobrý večer. Jakube, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďte za náma. Tak. Za prvé pochvala, protože jste přišel, že jste vůbec dorazil. Děkuju. Musím říct, že tady měla být vaše přítelkyně, se kterou vlastně žijete. Nějakým způsobem jste celý ten dnešní akt dali dohromady. Mm-hmm. Ovšem měla nehodu. Měla nehodu, proto jste tady vy sám. Ale je v pořádku, jo, chci vám říct, že prostě je v pořádku a takhle to taková menší nehoda. Budeme držet pěsti. Děkuju. Vy to zvládnete za ní. Zvládnu. Pokusím se. Tak, pojďme se dostat vlastně k příběhu dvou maminek. To je to, co je vlastně to nejdůležitější. Proč jste se vy dva vlastně rozhodli, že byste tady byli a že jste chtěli pozvat své maminky? To je věc, která... Neříkám, že je ojedinělá, ale je výjimečná. Je výjimečná, že se prostě dva lidé, kteří spolu vyrůstají, znají se od malinka, což je případ váš a vaší přítelkyně, tak že by skončil tady. Jaká je vaše máma? Moje maminka, ta je prostě taková zásadní, jo. Mm-hmm. Prostě chce všechno, abych měl v pořádku, abych prostě bylo to všechno, jak co mám, jak mám říct, prostě jako to maminka, abych byl slušňák, no, abych měl všechno tak, jak ona si přeje. Jasně. Abych dělal to, co ona chce, že jo. A děláte to? No tak snažím se, ale člověk, že jo, jde svou cestou, je to prostě život, že jo. Takže jak si to vybereme, takový to máme, že v životě. To je pravda. Zeptám se tedy jinak. Jaká je ta druhá dáma? Pro vás vlastně paradoxně teta od malinka, vy jste jí říkal teto. Ano. Já to pak ještě dovysvětlím, tím myslím Johanu. Jo, ano, ano. Jaká je ona? Nebo jaká byla v těch vašich očích? Tak byla to prostě pro mě teta od malička, jo. Že prostě jsem s Klaudy vždycky od malička byl po boku a když právě měli toho otce nemocného, jo, takže byli jsme vždycky při ní, mamka i já, jo, takže prostě jsme jí drželi, jo, a je to prostě teta, jak má být, no. Co vám mám říct? Tak. A teď, když vezmu právě tyto dvě dámy, vaši maminku a maminku vaší přítelkyně Klaudie, paní Johanu, tak ty věci v životě nejsou úplně tak, jak by si člověk představoval a někdy se dějí věci, které nenaplánujete. A jako je příklad i toho dnešního natáčení. Nicméně, já už jsem to říkal, Klaudie pro vás byla kamarádka, od malinka vy jste spolu vyrůstali, ano. Pro vás byla ta pískoviště, byť ona je starší, teda musím říct. Můžu to říct, nevadí vám to? Ne, nevadí. Je opět to, let starší. Byla to taková starší sestřenice, no. Kámoška. Taková kámoška prostě, jo, prostě kamarádi od mala, no. Vy jste jí byl dokonce na svatbě? Byl, no. Když se vdávala? Byl. Ona má malou Klaudinku, ano, ta má 3 roky. A pořád jste vlastně nejbližší lidé. Mhm. Jsme, ano. A úplně nejbližší, protože vy spolu teď žijete. Ano. Je to tak. Ona se rozvedla? Rozvedla se, ano.
A vy si ji chcete vzít a o Klaudinku se starat. To je... Chci jenom. To je takový životní trošku kotrmelec, musím říct. Jakože, teď to říkám spíš v tom a myslím to i úsměvně díky tomu, že vím, že Klaudie je v pořádku. Teď myslím tu starší maminku. Tak nabízí se otázka, když se znáte od malinka, proč jste spolu nezačali chodit tenkrát, jako, že se nemusela vdávat. Byl ten čas takový jiný. No, a nebo jste byl ještě zajíc, byl jste ucho. Byl jsem spíš takový v očích jinak, no, než... Než chlap. Respektive teď jako než chlap, no. Já když jsem s ní mluvil, tak říkala, že vás má strašně ráda, že vás miluje, že prostě jako je to láska jako trám. Ne, taky miluju, ano. Vy jste mi to potvrdil, takže to je všechno v pořádku. Vaše maminky si to nepřejí. To je ta otázka, proč jsme tady. No. Prostě... Řekněte mi proč? Já vám nemůžu na to odpovědět, jo, prostě... Nevím, no. Bez pojmenování. My dneska budeme mluvit o věcech, které jsou choulostivé, které jsou v lidech zakotveny tak, že vlastně bolí. Přesto všechno, že vy dneska jste ve svízelné situaci, tak budete bojovat za další dvě ženy vašeho života, za tu malou a za tu větší. Ano. A já jsem slíbil Klaudii ještě, když jsme plánovali, že sem normálně přijede, tak že vám položím dvě otázky. Přední. Tak já to udělám teď, i když tady není, protože stejně to uvidí. Existuje jedna otázka, na kterou jste jí nikdy nedal odpověď. Aha. A to je tak, když se vás ptala, jestli vám opravdu nevadí, že vychováváte cizí dítě. Vadí nebo nevadí? Nevadí. Jo, je to prostě její dítě, jo, takže je to vaše s tím dítě. Do toho, když je to moje, jo, budu ho vychovávat. A pak má ještě druhou otázku, že když teda máte malou Klaudinku, tak určitě budete chtít i svoje dítě? Určitě. A to je teďka úsměvné. Jestli vám bude stačit jedno? Nebude. Toho se obávala. Tak to je jenom tak na vyváženo. Jasně. Takže to jsem svoje splnil. Moje mise je u konce v tomto smyslu. A teď půjdeme zase k maminkám. Určitě jste se své maminky Táně ptal, proč? Je něco špatně, určitě. Co se děje, protože to nastalo ve chvíli, kdy jste je obě dvě pozvali na svatbu a jak jedna, tak druhá odmítli přijít. Ano. Vy si myslíte, že odmítli, protože tam potkají tu druhou? Nebo že to je přímo kvůli vám? Třeba to je kvůli mně, třeba to je kvůli tetě, že? Nevím, abych vám pravdu řekl. Je vám to líto? To víte, že mi to je líto, je mi to... Víte, člověka pak prostě to chytne tak jako za srdce, no. Že pak si o tom prvé proč nechcou přijít, že jo, když je to prostě jednou za život. Je to někdy víckrát, že se to nepovede, že jo, ale takový je život, že? Tak lidé se v životě scházejí, rozcházejí. Tak. To si myslím, že jsem tady řekl už nesčetněkrát a prostě... Jsem toho názorem taky. Prostě takhle to je. A zase, než se někde trápit, tak je lepší se rozejít. Určitě. Pro obě strany je to dobře. První, kdo sem přijde, tak bude Johana, vaše teta. A potažmo musím říct taky vaše tchýně. Protože ať už to se svatbou dopadne jakkoliv, prostě svatba stejně bude. Je to bude, tak? Bude. I když to bude proti maminkám. Určitě bude. Bude. Na tom jste se dohodli s Klaudií. Ano. No, takže teďka, když přijde vaše teta tchýně, což zní zvláštně a mě to moc nedává, jako do pusy mi to moc nejde, tak je to taková hezká situace, kdy na jedné straně je to žena, která vás zná od malinka, s vaší maminkou spolu se svými dětmi chodili prostě do lesa, na hřiště, kamkoliv. Ano. Maminky se mezi sebou navštěvovaly de facto každý den. Každý den. Vy jste byli na návštěvě buď tam, nebo tam s Klaudií.
Co když vám řekne něco hodně bolavého, ošklivého, co vás prostě bude trápit, co vás raní, co vás bude mrzet? To je život. Jste tak silný, tak připravený na to, že? Jsem na to připravený. Takže ji pozveme? Po to jsme tady. Paní Johano. Já vás zdravím. Napřed musím říct, že jsem rád, že vaše dcera je v pořádku, takže já taky. Zaklepejme to. Jste všichni stateční, že jste tady. Vím, že jste za ní byli v nemocnici, takže... Hlavně Kuba. Tak, takže snad je to všechno na dobré cestě. Johanko, já jsem to říkal, být tetou od malinka pro kluka, kterýmu teď budete tchýní. No... To bylo dobrý, no. On má ještě sestru, že jo, takže vlastně starší. Se všichni Lenku. Kamarádili, chodili k nám, prostě jsme byli, pomáhali nám hlavně, kdy můj manžel byl těžce nemocný, tak vlastně nás drželi nad vodou, se dá říct. Když začali spolu chodit, no, to je těžký, no. Klaudie se vdala, že jo, to manželství nevyšlo, ale z toho krásná dcerka, takže mám nádhernou vnučku, ale myslím si, že Kuba pro ní není. Přece jenom si myslím, že to je mladý kluk, že moc toho neumí, má akorát střední školu, dcera má vlastně bakaláře, že jo, ekonomickou. Počkejte. A myslím si, že má navíc. Moment. Myslíte si, že vzdělání pro vztah je to důležité a podstatné? No... To neříkám úplně, ale je to taky důležitý. Pro sousedky? I tak se to dá říct, no. Ale myslím si, že Kuba je pro ní prostě mladý a že se k ní nehodí. Myslím si, že by si měla najít někoho staršího, takového víc zabezpečeného, aby se o ně postaral. Ale bohužel, myslím si, že Kuba... Je to hodný kluk, já neříkám všechno, od malička ho znám, já nemůžu říct proti němu nic, ale myslím si, že moje dcera má navíc, než si vzít takovýhleho kluka. Víte, mě to připomíná jednu takovou americkou reality show. Já mám navíc, se to jmenuje. A musím říct, že se mi to vůbec nelíbí. Vůbec se mi to nelíbí, protože, a to není teďka vůbec, paní Johano, proti vám, ale jako tak, když to vezmu všeobecně, přece jenom lidé se dávají dohromady, protože se milují, protože jsou si sympatičtí, blízcí, rozumí si, baví se tím, co umí ten druhý, jaký je. Samozřejmě jsou lidé, kteří se asi tak nějak s někým schází z vypočítavosti, nebudeme říkat, že to tak není. Jsou lidé, kteří v tom vidí nějaký kalkul, jsou lidé, kteří zase už vůbec nic nepřemýšlí, nepřebírají a berou toho, kdo je. Prostě tak to je. A jsou lidé, kteří jsou sami. Vy byste chtěla, aby vaše dcera byla sama? S ale vaší vnučkou? Ne, já nechci, aby byla sama, ale už třeba to první manželství, jí měli se strašně rádi, chodili spolu, plánovali si svůj život a jak to dopadlo? No, jak to dopadlo? A to vám chci říct, byl bohatý a byl zabezpečený. A jak to dopadlo? Samozřejmě, to máte pravdu, ale já prostě si myslím, že se oni k sobě nehodí. Vlastně vyrůstají spolu od malička, to já nemůžu říct všechno, ale myslím si, že každý by měl jít svou cestou. A proto jste se rozhodla, že nepůjdete na svatbu? Ne, nepůjdu. Je mi to líto a myslím si, že i kdyby byl manžel ještě naživu, že by mi dal za pravdu. Já si myslím, že by byl rád. Nevím. Víte, myslím si, že ne. Že určitě by si nepředstavoval vedle naší dcery tebe. Jako říkám, jako děti, v pohodě, všechno. Říkám, nemám nic proti tobě, ale prostě se mi nelíbí, že si ji chci vzít. No, vám se to může nelíbit, určitě. Ale musím vám říct takovou tu technikáli, stejně záleží na něch dvou. No já věřím, že si to ještě rozmyslí. No, rozmyslíme. Jako vaše dcera? No. A
věříte, že teda já jsem ji nikdy neviděl, ale že si to nemyslím? No, tak já... Já jsem s ní dvakrát... Nejsem úplně stoprocentně přesvědčená, ale věřím, že až se teď vrátí domů, že si ještě o tom promluvíme a že... Já na vás koukám teďka s otevřenou pusou, teda jako to, tož nikomu asi neuniklo, ale já to znovu zopakuju. Já jsem ji nikdy neviděl, my jsme si dvakrát telefonovali a přesto všechno si to nemyslím, protože kdybyste věděla, jak o Jakubovi mluví. Ona o mě mluví hezky, to já nemůžu říct. A celý život. A řekla jednu kouzelnou větu. Byla jsem blbá, že jsem se vůbec vdávala. Poprvé. Potom dodala teda, že je ráda, že má krásnou dcerku, což je fajn, tak, ale najdete dneska chlapa, který je mladší a postaví se k životu tak, jak se postavil Jakub a chce se postarat o malou holčičku, která s prominutím není jeho vlastní, protože ví, že na tom nezáleží a že prostě za 3 roky ho bude brát jako normální tátu. Ale vemte si, že třeba, když budou mít potom další dítě, by měli. No, tak, asi ne jedno. To nevím, ale tak co když tu malou potom už nebude mít rád? Nikdy v životě. To... Víte, ono kdyby, tak nevím, kdyby. Víte, aby nedělala rozdíly mezi ne, nima. V životě protože nikdy. Protože to se vlastně jakoby stává. Že? Nikdy, se to. Nikdy. Moment, jako neříkejte nikdy. Stává se to? Stává, ano. Ano, stává se to, a ale... A aby ta malá potom nebyla odstrčená vlastně a nebude. Chudák na tím ještě nedoplatila. Nebude odstrčená. Nevím, já nemůžu říct... Ale Kubo, i tvoje máma nechce, abyste se vzali. To je její názor, já jsem jinýho názoru a Klaudie taky. Ale víš sám dobře, že je proti a že jsme se znepřátelili spolu. Od malička jsme spolu kamarádili, nejlepší kamarádky. Právě, to mě mrzí. Řekli jsme si všechno. Vlastně to byla taková moje vrba, že jo. Vy jste žili takový paralelní životy, jako no, ale bohužel ty děti nás teď rozdělily. A myslím si, že se to nedá ani dát dohromady. Z toho byste měli mít radost. Řekněte mi, proč dvě maminky, potažmo babičky, potažmo tchýně, ano, řeší život svých dětí tímto způsobem? Ale protože ona říká o mojí dceři, že je do větru. Ale ona není do větru. No prostě se jednou spálila. A vy říkáte o jejím synovi, že je hloupej. Promiňte, Jakube, prostě... Jo, jo, máte pravdu. No, je to pravda, no. Neumí nic ještě, myslím si, že se... Jak neumí? Teď pracuje, vydělává docela slušný peníze, si myslím, teda výplatní pásku mi neukazoval, ale v práci o něm mluví hezky, je na něho spoleh. Prostě nás to rozdělilo, protože říkám, ona oší dceři, ona tvrdí, že ty je do větru, že je taková, jakoby... Lehká. Ano, tady vám to radí děláci a může lehčí. Tak. A není? Já se ptám teďka. Není. Ptám se. Je to slušná holka a myslím si, že jsme ji dobře vychovali. A proč to maminka říká? Proč si myslíte? Já jsem z toho teď... ani nevím. Jste překvapený. Překvapený jsem. A mě to strašně mrzí. Protože myslím si, že tohle si ona nezaslouží, aby takhle o ní mluvila. A Jakub si to zaslouží, že se o něm takhle mluví? Zatím tady mám vás, takže to schytáváte vy. A je to na první dobrou. No. Samozřejmě. Zaslouží nebo nezaslouží? No, nezaslouží si to, ale můj názor je ten, že my neměli být spolu. Že se k ní nehodí. Že to není jakoby partner pro život celý. Tak bude třeba pro kousek. To jsem vám teďka jenom vrátil. Já prostě se jenom bojím, aby se dcera zase nespálila. Já tomu rozumím. A neměla zase další dítě a... Já vás chápu, já přesně vím, kam míříte, ale kdyby člověk zacházel s těmi věcmi takhle, jak vyloučíte, Johanko, že když si vezme bohatýho, zabezpečenýho, staršího pána, ten jí udělá dítě, a jak mi zaručíte, nebo jak jí zaručíte, že si za 2 roky nenajde 18-letou kočičku? Protože jí už pak bude opravdu přes 30. No to nevím, jako nemůžu zaručit. Tak, protože dneska vidíte. Ty starší pánové koukají na ty mladý holky, že jo? A když mají peníze a jsou zabezpečený, no tak prostě řekne, tak milá Klaudinku, tak si zůstaň bydlet tady, já nic zpátky nechci, nechej si to, ať se o tebe někdo zase stará. On se bude starat o to svoje druhý dítě, tím pádem se už nebude starat ani o malou Klaudy. A najde ale se zase nějakou. Ale tak by měla ještě počkat, chodějí spolu rok a něco. Rok a půl.
a myslím si, že ještě by se měli víc jakoby poznat. Oni? Určitě. Oni dva, kteří se znají od mimina? Ale jo, samozřejmě, oni se znají od malička. Teď Klaudie ho vozila, když byl v kočárku. To jo, to je všechno v pořádku, ale myslím si, že by si měli vlastně udělat nějaký ty, jak ten život jde, ty nějaký priority, aby věděli každý, co od toho života bude čekat. A hlavně tady jde o tu malou, že jo? Tady jde hlavně o tu malou. Já vám rozumím, já nechci být vůbec zlej, jenom si pořád říkám, jestliže spolu vyrůstali, jestliže věděli všichni, nebo oni dva o všech svých láskách, o tom, co kdo má rád, nemá rád, teď, pane bože, běhali spolu už jako malí někde tam nahatý, jako jo. To je... Ale to byly jenom děti, že jo, kamarádi. To... Ale teď potom byli dospělí, děti byly na svatbě. Se... No byli na svatbě, to je pravda, no. Ale nikdy nějak sobě netíhli, až najednou. A jako... Jo, láska je na první pohled. Víte, kolik lidí k sobě netíhlo a potom se v 50 tloukli do hlavy, proč si nedali to svoje ano už ve 20? No, myslím si, že by měli ještě počkat, no, Kubo. No a zeptám se jinak, kdyby počkali, tak pak půjdete na svatbu? To nevím, to vám také neodpovím ještě. Mm-hmm, vidíte. Zatím teď ne. V téhle chvíli ne. Protože i jejich, a to, jak mluví jeho máma o mý dceři, tak to už tuplem ne. A víte, jak je jeho mamince, když o něm mluvíte, tak jak o něm mluvíte? Ještě s tím, že navíc to všechno slyší, protože je tady? No, tak si to vyříkáme, no. Bude sedět vedle vás, to vám chci říct jenom. To je radost teda. Ono to tak původně nemělo být, jako to jenom, abyste věděla, jako my jsme to měli rozdělený ještě líp, jako protože byste měla sedět vedle Jakuba a Klaudie měla sedět vedle Táni, jako my jsme chtěli. A teď ona tu Klaudii měla od malička strašně ráda, Klaudie ji měla taky ráda. A vy Jakuba taky? Já taky, samozřejmě. A Jakub vás má rád doteď? Ano, mám. Jenom? Já mám ráda Jakubo, ale prostě si myslím, že vy dva k sobě nepatříte. A to si myslí i tvoje máma. Už to, že říká, že moje holka je do větru, že si nechala udělat dítě. No a co, tak tvoje máma taky byla rozvedená, ano. Měla dvě děti a znova se vdala. Ano, to je pravda. Je to nějaký rozdíl? Není. Není. Takže nevím, proč o mojí holce říká, já nevím, že já, do větru. To pro mě to je teď poprvé, že to vím. A ona se mnou ani už nechce mluvit, já s ní nechci mluvit. Prostě ty vztahy jsou pryč. Protože jste si je poslali do toho háje. Asi. A já si myslím, ale úplně zbytečně. Víte, já na vás koukám s otevřenou pusou, protože tomu vůbec, ale jako vůbec nerozumím, proč dvě maminky spolu válčí nad láskou svých dětí. Víte, kdyby byl grázl, kdyby já nevím, co všechno, kdyby nepracoval, kdyby byl nezodpovědný, kdyby pil, nebo... To nemůžu říct, že grázl, to ne, ani nepije. Kde budete hledat dalšího takového zeťáka, který bude chtít vychovávat Klaudii malou? Jak jsem říkala, mám obavy, že prostě přijdou děti a on už... Ale ty děti malou... přijdou všude, pokud si nenajde, ale to stejně není. Jako i kdyby si našla vaše dcera 70-letýho pána, tak, ne, tak můžou přijít ne, děti. Ale můžou, právě že můžou, to je na tom to nejhorší. Ne, to jo, nikdy to je nevíme nikdy, že? Nevím, najednou to prostě... Vlastně to začala jeho máma, tohle všechno. Tak nějak ze začátku jsem to nějak brala, že spolu chodějí, ale když o ní začala říkat, že to je taková lehká holka, že do větru... Tak vy jste to najednou vzala za ten správný ten. Asi a tak. Když ty lehká holka, tak on hloupej kluk. To je super. No nic. Nevím, co je těžší. Mít tady tchýni, anebo teda budoucí tchýni, anebo mít tady vlastní maminku a bojovat s ní, to nevím. To nevím, teď chápu trošku tu jejich přesilovku. Zase berte to tak, Jakube, že bojujete za dvě Klaudie. Za tu velkou i za tu malou, takže je to na vás. Přichází paní Táňa. Já vás zdravím. Dobrý večer, tak posaďte se. Ahoj. Ahoj. No, tak teď tady bude asi trošku... Buď to dusno, nebo veselo, nebo nevím jak. Úplně to vezmu z jiného konce. Jaká je ta malá Klaudinka, ta 3 leta? To rozkušná holčička.
Já mám děti ráda od malinka. Hmm. Jsem vlastně i její maminku hlídala, takže... A proto říkáš o mojí holce, že je do větru? Protože ji znám. A jak ji znáš? Teď už jako malá se předváděla. Ale prosím tě, to jsou děti. Mami, to jsi mi nikdy neřekla, ale... Jí to jsou děti. Proč to... Tvoje holka se taky předváděla. A nikdy jsem neřekla, že je lehká. Že to říkáš, mami. Už kvůli tý malý. Mám na to takovýhle názor, ty děti znám, jako já proti tvý Klaudii nic nemám, byla to vždycky hodná holka, poslouchala všechno, víš, ale... jsme byli, když jsme my byli malí, taky jsme se předváděli. Díď, víš? Já si stejně myslím, že je to přestupní stanice. Kubík je přestupní stanice. No, tak si to myslí, já si to myslím taky. To není tak. Pravda. Ty si myslíš, že to je nějaký terno toho tvýho kluka, když dostane moje holka, jo? No to snad nemyslíš vážně. No to myslím. Víš, jako, ale lidi, ty pořád jenom mojí holce nadáváš. No, protože ta tvoje bakalářka. No a co? A teď ten chlap nepotřebuje vysokou školu, na to nevydělával peníze, ne? No ale mohl si ji udělat, dítě, byl chytrý kluk. No tak se rozhodl jinak, rozhodl se vydělávat peníze. Hmm. No, zabezpečit se, aby pro svoji ženu měl plno peněz. Aby a zrovna pro moji holku, jo? No to jsem právě nechtěla, samozřejmě. Já zase nechci toho tvýho kluka. Tak to máte, vidíte? Jo. No, to, co jsem si četl a co jsme se o tom všichni telefonovali, teď myslím vás i na Klaudii, tak ono to k tomu spělo, ale že to je takhle, tak to mě nenapadlo. Tak to je, já to vezmu trošku z jiného konce, dámy. Já jsem vás teďka nechal, protože si mám pocit, že kdyby jsme s Kubou odešli, tak by se vlastně vůbec nic nestalo, že jo? Vy byste si povídali pořád dál. Ale možná jsme to měli udělat. Možná. Kdyby se to náhodou stalo, tak si povídejte a řekněte si to mezi sebou. Nicméně... To nemá cenu s tebou mluvit. Ne, to nemá cenu s tebou mluvit. Já s tebou prostě jsem skončila. To, co jsme byli, opravdu, já musím říct, že jsme dobrý kamarádky, pomáhala si nám. Ale takhle, jak se chováš? Můžu chvilku jak já? Se chovám? Můžu chvilku já? Jak to mluvím? Bez vás. Vy se znáte taky od malinka. Vy dvě. Jste kamarádky, který si nikdy nic nezáviděli, který spolu drželi pohromadě, který spolu byli v těch situacích, které jsou dobrý, zlý. Ať už vezmu to, že vy jste se rozvedla, potom jste si našla novýho partnera, vzala jste si ho zase, teďka jste šťastná. Ten vlastně do vašeho života moc nemluví, protože byť se máte rádi, tak nějak tak jako je to v klidu. Segra ho bere taky úplně normálně. Vy bohužel jste byla v té situaci, kdy pár let trvalo to vaše smutný období, což je mi líto, ale zase, koho jste měla nejblíž? Jí. To je pravda, to musím přiznat, že opravdu ze všemi pomohla. Ale prostě a děti taky. Se, děti taky. Najednou se to stalo a nemůžem si přijít prostě na jméno. Mě to mrzí, ale už je to tady a už se to nedá vzít zpátky. Ale víte, čemu nerozumím? Vás mrzí něco, co vám může být, ale úplně. Mně to jedno nemůže úplně být jedno. Úplně jedno, protože ti dva se stejně vezmou. No, tak já doufám, že ne. No, to já taky teda doufám. Tak doufejte, že jo. Kubí, prosím tě, zpamatuj se. Zpamatuj se, Jakube, ty je starší, stejně si najde... To je úplně jedno, mami. Budeš mít jedno. Jiný priority v životě, až dospěješ trošku do toho jejího věku, tak si najdeš jinou holku, nebo prostě jedno, uvidíš mami. Další holky. A ona vlastně už jedno manželství má za sebou. A podívej se, jak dopadlo. Stejně... A jak dopadlo tvoje? Tani. Ale dobře, taky ale jsi se rozvedla, měla jsi dvě děti. Za jaký situace to bylo. Ale ty moc, jako to si, já nevím, přiznej si to, že tvoje dcera má ráda večírky, já nevím, nebo tou dobou měla. A proto zkrachovalo to manželství. Já taky byla nebo, mladá. Nevím, jestli proto, ale tak prostě jí znám jako od malinka, jako holčičku, která neustále na sebe přitahovala pozornost. No. A kdyby se taky hezká? A jí taky přitahovala tu pozornost, když byla mladá. A mezi náma vám, promiňte, Jakube, zkrachovalo manželství z nějakého důvodu, nevím z jakého, ale nezlobte se, když jsem se tak jako nenápadně podíval, vy máte partnera taky mladšího, teď toho druhého manžela. Ano, to mám, ale... Ale to je jiný? Jako, že jste dospělejší? Už bylo za jiný situace. Aha. Tady jde právě... Takže když bude potom, promiňte, když bude Klaudii teda 50 a mu bude 45, tak je to vlastně v pořádku.
Takže on je jenom ten problém, že Klaudy je prostě 29 a vám je 24. Ne, tady jde, myslím, hlavně o to, že tady je ta malá. A to ona nedokáže přinést. Teď už je to malá, počkejte. Takže vám vadí to, že Klaudy už má dceru? No, on je příliš mladý na to, aby vychovával vlastně cizí dítě. Mami, to je jedno. Ale cizí. Od malička to byly naše děti. Vždycky si to říkala a já to říkala taky. Ale tohle je prostě jiná situace, to ty mě nevysvětlíš. Já ti to nechci ani vysvětlovat. Ty máš názor na mýho kluka, že je k ničemu, že... A ty máš zase na moji holku, že je do větru. Prostě no, je. Tak je to stejný. Nevím, co ti mám na to říct. Prostě mně se to nelíbí. Mně taky ne. A nelíbí se mi, jak o něm mluvíš. A hlavně se mi nelíbí, že ty dva se dali dohromady. Hele, celý život o sebe pomalu nezavadili, hráli si tak maximálně. Klaudii nikdy nezajímal a najednou po něm skočí. To je divný, že jo? Když se mu začne dařit v práci, tak najednou hop a přeskočíme a je to. Nepochopíš, že se milujeme. Tak vidíš, jaký máš názor na moji holku. Proč? To není pravda. Najednou prostě, proti ní já nevím, mám, proč, ale prostě se k sobě nehoděj. No já to říkám taky. Já jí to říkám pořád, ale ona si nedá říct. Tak jakou moment. Si potřebuje udělat? Co? Nějaký, potřebuje si vybudovat něco, aby je prostě něčím byl. A nepotřebuje k tomu se ze všeho život, starat o dítě. Už nebude mít na nic jinýho čas? No, je mladý, potřebuje si užít života trochu. A dítě my ho nechceme. Já žiju s mojí rodinou, tak to pochopte už. Aha, tak jako vy ho nechcete, vy mu to nedoporučujete. Můžu teďka já chviličku, protože bohužel tady není Klaudie, což je teďka zrovna ta situace, kdy mě to je líto vůči vám. To určitě. Ale teď mluvím s Jakubem s dovolením. A já bych je chtěl jenom přesvědčit o tom, že prostě o tom životě spolu s Klaudií mluvíte, že nejde o peníze a nejde o nějaký najednou splanutí. Prostě je to jenom tak, že asi, dle jejich slov, vy jste prostě dospěl a najednou ve vás vidí chlapa. To je asi ten začátek toho vztahu. Jsem toho názoru. Že to tak prostě je, že z toho malýho kluka, se kterým si hrávala teda s bábovičkama na pískovišti, prostě najednou šup, není tam ten kluk, ale je tam chlap. Přesně. A prostě jí baví. Dnes nás čeká velký boj. A ona se mnou ani už nechce mluvit, já s ní nechci mluvit. Prostě ty vztahy jsou pryč. Johana a Táňa byly celý život nejlepšími kamarádkami. Najednou se všechno změnilo. Vlastně to začala jeho máma tohle všechno. Protože ona říká o mojí dceři, že je do větru. Protože ji znám. A jak ji znáš? Vždyť už jako malá se předváděla. Myslíš, že to je nějaký terno toho tvýho kluka, když dostane moje holka, jo? Všechny hádky a nesváry jsou kvůli vlastním dětem. Si myslím, že to je mladý kluk, že moc toho neumí, má akorát střední školu. Moje dcera má navíc. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Jaký to bylo, když jste plánovali tu svatbu? Bylo to krásný. Měli jsme prostě všechno připravený, jo. Máme... Ale prostě do toho musíš šťourat. Je to hezký pocit, když člověk prostě někoho miluje. Víte, jo, a klidně pohlídám. Prostě víš, že mu řekne to ano na celý život, v dobrým i ve zlým, jestli v chudobě nebo v bohatství, to je úplně jedno. Jo. A když jste maminky potom zvali, tak nebo vůbec kamarády, rodinu a všechny tady ty lidi, tak... Já teda nejdu. Vy jste je zvali s tím vědomím, že jste asi tušili, že to bude problém. Já jsem si myslel, no, že bude ten problém, že prostě nepřijdou, no. No já teda nepřijdu určitě. A bavili jste se, Jakube, o té variantě, že prostě, že nepřijdou, teda? Teď je vůbec neposlouchejte. Já to dělám nerad, je to netaktní vůči ženám, ale poslouchejte mě. Bavili jsme se o tom, kdyby řekli, že fakt, že ne, prostě to ne, tak prostě se vezmeme a hotovo. Jasně. A prostě buď tam budete, nebo nebudete, je nám to jedno. Ty, Jakubo, nezlob se, ale to se nedělá. A tohle se dělá? Jedno, že na tvý hlavě nebudu? To se dělá, jo? Ale tobě bude jedno, že tam nebude. No není mi to jedno, proto jsme tady, že jo? Proto jsme tady, abyste šli na tu svatbu, abyste byli šťastní, že jo? Měli jste radost vnoučat. Ale vy nechápe, že to je pro vaše dobro. Jo, aha. My to děláme, abyste prostě si to uvědomili, že se k sobě nehodíte. Tak to potom, jo. A vidíš, jak to dopadlo mezi námi. Já jsem si vždycky myslel,
že toto se stává jenom v nějakých jako filmech. Fakt. Že někdo, já si pamatuju, že jsem někde viděl, a ono to taky dřív bylo, že jo, že král se rozhodl, když se narodila dcera, že si vezme nějakého jiného krále a už jako děti byli spolu a přitom se ani neznali a neviděli a tak. Takže tady se dvě maminky rozhodly, že to prostě bude jinak. Že prostě vezmou osudy svých dětí do svých rukou. Já vám dámy chci říct jednu věc, která je výjimečná. Ono to tak není. Ono je to jinak. Oni vaše děti vzali svůj osud do svých rukou, chtějí být šťastní a udělají to i navzdory tomu, že jejich maminky nebudou chtít být tam, kde si jejich děti řeknou ano. Jenom, že oni nevědí o tom, že se k sobě vůbec nevhodějí. A co když vy se jim budete za 10 let omlouvat, že se k sobě vlastně hodí, že udělali dobře? Co? Já co si když? Myslím, že spolu nebudou ani 2 roky a půjdou od sebe. Ale to si můžete myslet. Tak to nám přijete hezky. Protože tady říkám, pořád je o tu malou. Tady nejde o ty dva. Ale tady nejde o tu malou. Ale prosím tě, o tu malou. Já ji budu vychovávat jako svoje dítě, kdyby byla jak moje. Jak dlouho? Dokud to půjde, dokud... Kubo, ty na to nebudeš mít čas, ty musíš si rozvíjet svoji práci, abys budeš zabezpečovat rodinu, nebudeš mít na nic jiného čas, ty nebudeš mít čas ve finále ani na tu malou. A co dělal váš muž, když měl 2 děti s váma? Ale tak on byl mladý, když jsme se brali. Aha, a to je co? Ach jo. Ne. Dostala jste se sama. Dobře vám tak. Ano. Dobře vám. My jsme byli stejně mladí. Byli jsme sami. A už to byla jiná doba. Neměli jsme žádný závazky. Jasně, byly parní lokomotivy, to ne, si pamatuju taky. Ale byla jiná doba, dneska je to všechno takový uspěchaný. Ale protože my už tomu nerozumíme. Ano. Víte co, my jsme byli oba mladí. Byli jsme mladí, neměli jsme žádný závazky. Klaudie je stará? Závazky jsme... No není, ale prostě už má jedno manželství za sebou, má dítě. Dítě nevadí. Ale tvůj je starší, nevadí. Je zkušenější, no a co, tak je starší. Má už spoustu partnerů za sebou. Ne, já vám něco řeknu. Jakých partnerů? No, jako proč zkrachovalo její manželství? Dobře, a zeptám se jinak, víte, kolik holek měl váš syn před Klaudií? Tak, a teď se ukažte, protože já to vím. No tak to bylo takový nezávazný dětský. A co, když vám řeknu, že má 3 děti nemanželský? Nebo aspoň nevěřím, jedno. To určitě. Ne, tak to si vymýšlím teďka, to samozřejmě vás tím nechci děsit. Ale měl 4 holky. A o té předešlé před Klaudií, můžu to říct, si myslel, že si ji prostě vezme. No, tak si ji měl vzít, no. Ale uvědomil si, že ji nemiluje tolik, aby s ní strávil kus života. A teď on ani neví, jestli tu Klaudii miluje. Já to prostě vím, jak to můžete říct. Padla do klína a tím to končí, omotala se ho kolem prstu. Tak to není pravda, to není pravda vůbec. Jakube. Dvě maminky dneska nepředěláme. To si vůbec nemyslím. Je to takový jako, že... Namrzí mě to docela. Já to chápu. Kubo, že bychom si o tom všichni měli ještě prostě doma popovít. A já popovít. Si myslím něco asi úplně jiného. Myslím, že vůbec se o tom jako... nebavte. Ano. A zkuste přemýšlet, jaký to bude, když si budete plánovat nějaký to oblečení na svatbu, protože... No, já tam nepůjdu, tak je to jedno. Kubíku, my si o tom doma ještě promluvíme. Já si taky řekneme chválím. Si, co a jak. Ne, mami, já jsem rozhodnutý. Kubo, prosím tě, máš ne. Celý život před sebou. Ne, mami. No. Já mám před sebou život ten, prostě. A s malou a s mojím dalším dítětem a hotovo. Tak. Já si myslím, že to takhle nemá být. Ne. To tak bude. Já jsem si přál, aby vám dneska tyto dva lidé otevřeli oči. Kubo, můžu si vychutnat ten závěr? Můžeš. Tak. Jednak je to tak, že navzdory tomu, co se dneska stalo, to dobře dopadlo. Teď myslím nehodu. To jsem ráda. A první zpráva je dobrá, protože jakmile Klaudii pustí, což říkali za 2 dny nejpozději, tak budou bydlet ve svém. Ano. Kubo? Jo, ani Klaudie mi tohle neřekla. No jo. A já se nestačím divit. Já taky. Všechno jsme probírali spolu. No a babičky, pak ta druhá věc, budete mít ještě jedno vnouče. No to snad hodně to se vám myslíte vážně. Hodně štěstí. Vidíte se tam. No tak to ne, to snad ne. Jakube, hodně štěstí.
Děkuji. No, zdravujte Klaudy a buďte. Tady to máš, podívej se na tu svoji Klaudy. No a tady máš toho svýho, ten jího udělal to dítě, ne? Se ho honem rychle umotala. Dneska jsem si to užil, tak doufám, že vy taky a samozřejmě Klaudy a Jakubovi přeju hodně štěstí. Mějte se hezky. To je radost teda. Je mi to jedno. Ale to je přesně Klaudie, tohleto, no, přesně, no, ona si to vždycky svět pojistí něčím. Jasně, svět to na moji holku. Ne. Ty myslíš jako, že není to u toho byla jenom ona, je to prostě byly tak... toho oba. Jenomže nejhorší je na tom, že potom zjistí, že je to mladý ucho a ho nebude ho mění za někoho jiného, že jo, no. Ne, prostě se vezmem a hotovo. A vnoučata budeme si pěkně vychovávat a vy je třeba nemusíte znát, no. Teda, Kubo, tohle jste dělat to měli, teda. Vážně, to snad nemyslíš vážně. Teď ty moc dobře víš, jak jsem se těšila na tvoje vnoučata. No, tak vidíš.